Tohle mělo být původně úplně jednoduchý video o novém dronu, který přišel na trh a jsme z něho všichni paf, ale to bych nebyl já. Je to rovných 10 let, co jsem začal lítat drony, respektive je to 10 let, co jsem utratil všechny své prostředky za věc, která spadla, schořela a byl jsem na nule. Je to 10 let, co jsem propadl letecké fotografii a filmu. A chci vám nejdřív ukázat, co všechno se odehrálo v té době, jak obrovská revoluce a doslova i evoluce na poli leteckého, dronového a technologického světa se stala. A až potom se dostanu k tomuhle úžasnému stroji, který pro mě osobně znamená víceméně revoluci v lítání. Můj úplně první dron se jmenoval Milan a je to on, ten se nevyhazuje samozřejmě. Nadešel čas si trochu zalítat. Když se člověk podívá, nožky jsou vyrobený z gorilapodu a druhým gorilapodem jsem pod něj lepil Nikon jedničku, J1. To byl první bezzrcadlový systém kdysi u Nikonu. Případně samozřejmě GoPro Hero 2, ten točil na Full HD, myslím si, že 25 frameů nebo 50 frameů za sekundu. Neuvěřitelný. Takovýhle systém nebyl vybavený GPS vůbec, jako v žádném případě, zapomeňte. Teda úplně prvotně ano, ale když jsem nabíjel, tak jsem spál kompletní elektroniku, což mě stálo 30 000 na servise, k dronu, který stál 40 000. Takže to jsme na 70 000 za takovouhle věc, která fungovala před 10 lety pouze jako nosič nějakého kamerového zařízení. Zapomeňte na přenos obrazu na zem, já jsem nevěděl, co točím. To bylo všechno naslepo. Nevěděl jsem, kdy fotím, co fotím, jen jsem si to tak jako představoval, nastavil jsem si to na zemi a doufal jsem, že to tam bude. Délka letu 2 až 3 minuty, neskutečné. Když se vezmu, jaká technologická propast je v dnešní době tady s tím kapesním malinkým DJI Mini 3 Pro, to je neskutečný. Mám za poloviční cenu asi 15 násobek muziky a je to malinký, je to mnohem lepší, stabilnější, má to všechny systémy, prostě co potřebuji, neuvěřitelný. No ale pojďme trošku dál v historii. Netrvalo dlouho a přišel můj druhý dron, jmenoval se Gagarin. To jméno mu dala moje dcera. No, Gagarin byl skvělej, ale já jsem ho během jeho první mise, a to v Ugandě ve střední Africe, utopil v Nilu. Každopádně vzpomínám na něj moc rád, ale nenabízel oproti tomu prvnímu dronu tolik možností navíc. Měl ještě GPSku a bylo tam tlačítko vrať se domů, ale to jsem se nikdy neodvážil zmáčknout. Hurá, píše se rok 2015 a já mám svoji první hexakoptéru, taky poslední. Teď už to je zase kvadrikoptéra, protože dvě ramena jsou co kdo ví kde. To je vlastně to, co mi zbylo a mám ještě někde asi nějaký zbytečky, ale byla to DJI NASA, už to byl můj první DJI produkt, lítalo to celkem jako obstojně, no to nemůžu říct, bylo to extrémně nespolehlivé. Trpělo to na tzv. DJI Flyaway, tehdy prostě se dron občas sebral a odletěl někam dopryč. Tenhle tento poslal do stromu tolikrát, že už ani nevím kolikrát, to bylo vždycky na panáka a pak jít hledat někde rojnicí prostě v lese na stromech zbytky tohohle tohohle dronu. Měl už GPSku, ale prostě občas nebyl úplně spolehlivý. To nejlepší, co jsem s ním udělal, bylo, že jsem s ním obeslal mezinárodní dronovou soutěž přímo v DJI, What's in your bag, co je v tvém baťohu, a vyhrál jsem první cenu tady s tím dronem. Už nevím, proč jsem na té fotce, kterou jsem přihlásil, byl nahej, ale to je jedno. První cena soutěži byl nový dron DJI Phantom 3 Advance, tak to je on, to je moje láska, ten jsem vyhrál. Vidíte, že není v úplně skvělém stavu, tenhle ten dron byl se mnou v Pákistánu a těsně před základním táborem vzal dráhu a odletěl mi úplně dopryč a roztekal se na hranicích s Čínou. Já jsem si tam pro něj ještě došel a takhle nějak jako dopadnul, no tak je vidět, že už není úplně v dobrý formě, asi už nikdy nepoletí a to nevadí, je to krásný relikt, krásná vzpomínka na dron, s kterým jsem lítal poměrně hodně vysoko v Pákistán. Na K2 jsem měl jedno veliký štěstí a to bylo to, že jsem měl s sebou ještě jeden identický dron jako rezervu. Takže jsem druhým Phantomem 3 Advanced letěl v prvním výškovém táboře a tehdy to znamenalo světový rekord v nadmořské výšce dosažené sériově vyráběným dronem. No nicméně, ano, tehdy to byly velké nervy, ten dron nebyl úplně stabilní ve vzduchu, ale dneska je potřeba říct, že ty drony už v té výšce lítají úplně jako nic. A i v 8 kilometrech už potkáte dneska komerční drony. U tohle toho dronu píšou, že do 4 kilometrů. Já se moc těším, až vyzkouším, kde ten reálný limit opravdu bude. Ale osobně ho typuju na nějakých 6 až 7 kilometrů. Tak mu dáme pokouřit. Třeba to vyjde. Třeba ho letos dostaneme takhle vysoko. No a konkrétně tady ten kus byl se mnou i v Jižní Africe a v Lesotu s Mirkem Náplavou na několika denním krásným čundru v Dražších horách. A
byl to pro mě obrovský revoluční krok, protože v té době byl první consumer drone, to znamená první vyřešený model, který jsem nemusel ladit. Letělo to, nabíjelo se to, přenášelo to obraz, nakláněl jsem kameru, mohl jsem ji nastavovat, bylo to báječný, jo, a tehdy jsem se strašně zamiloval do těch klasických normálních dronů a skončil jsem s tím si to pachtlit nějak s kamarádama a s pájkou sám. Další dronovou revoluci znamenaly takové ty skládací drony typu DJI, Mavic, S1 Pro třeba, pak 2 Pro. S jedničkou jsem byl v Austrálii s Mikem Hornem jenom díky tomu, že byla tak krásně skladná a mohli jsme s ní trackovat. Nicméně jednou z velkých výhod těch skladných dronů nebyla jenom ta skladnost a řekněme pohodlnost a pohoda prostě při tom transportu, ale taky jejich jako menší hlučnost. Ten hluk toho dronu je samozřejmě nepříjemný pro lidi kolem, nechcete, aby všichni slyšeli na kilometr kolem, že slítáte, ale třeba pro mě zásadní, tady ten revoluční bod byl na Balkáně s Adamem Ondrou v Bosně a Hercegovině a Chorvatsku, posledně pak vlastně i v Řecku a Makedonii, kdy jsme s Adamem vlastně se dohodli, že tady tím velkým dronem, Phantomem 4 Pro, budu lítat, když jsem od něho dál, a tím menším dronem, tím Mavicem 2 Pro, můžu lítat jako blíž, že ho tak neruší, jen tolik se toho nebojí, když leze. Já jsem si připravil taky malý test, pokusím se tady toho drona zlítnout, abychom viděli to porovnání hluku Phantoma versus Miniho 3 Pro. Tak schválně. Jo, teďka musím docela hodně řvát, abyste mě slyšeli. Skoro bych řekl, že mě asi neslyšíte. Jo, je to prostě nářez. Každopádně Phantom 4 Pro do dneška je jeden z mých hlavních dronů. On je sice na trhu už 6 let, což je neuvěřitelné, 5,5 roku. Ale prostě je to krásný 4K obraz, velmi spolehlivý kvalitní stroj s poměrně dlouhým doletem, se vším, co potřebuju. Takže na toho mám vlastně do dneška letecké papíry na UCL a s ním lítám všechny takové ty letecké práce. Pro srovnání jsem vzal svůj oblíbený DJI FPV, s kterým se pořád ještě učím, byť ho mám rok, ale nejsem úplně FPV pilot. Jako je to krásný, to návykový. Na Islandu jsem si to užil, v Irsku jsem si to užil. Můžu si představit, že si to ještě mnohy užiju třeba v Nepálu, to bylo úžasné, s FPVčkem, skvělé lítání. Ale pořád jsem ještě pořád takový ten cinematic týpek víc než ten závodník. Každopádně FPVčko schválně, jaký udělá bordel. Jako je to trošičku tiší než Phantom, ale přeci jenom. Jsem záměrně vybral tenhle les, kde je úplný ticho. Slyšíme pěnici černohlavou, nějakou pěnkavu, nazáme na poli strnada. Takový klídeček, síkory tu jsou. Jo. Není tady žádný jako ruch, takže bychom to měli zvukově mít podobné. Tak schválně. Tak jdeme na Miniho 3 Pro. A já si myslím, že ten rozdíl musí slyšet úplně každý. Tady je to prostě úplně na pohodu. Ticho šlápek. Takže konečně k tomuhle dronu. DJI Mini 3 Pro, to Pro znamená, že k tomu člověk dostane takovýhle fenomenální ovladač. Tyhle ovladače byly dřív hodně drahý, dneska jsem strašně rád, že to je součástí takovýhle malinkýho droníku, protože ono se to nezdá, ale tato věc výrazně, jako opravdu výrazně zvyšuje uživatelský komfort toho, když chcete někde lítat. Připojovat většině zmrzlej telefon, který navíc jako je v mém stavu třeba, není sranda, na tomhle displeji je to vidět. Věc navihne okamžitě, na nic se to neptá, nic nemusím potvrzovat. Je to obrovský rozdíl, hlavně v těch podmínkách, kdy nechcete cokoliv řešit. Vytáhnout telefon, teďka volá mi manželka, típnout, volá mi šéf, típnout, připojit kabel, že jo. Je to šílený. Zatímco tohle to je prostě jednoduchý, dedikovaný zařízení, který s tím funguje. To je za mě jedna z obrovských výhod. Trochu jsem se u Miniho bál, co se týče baterky, protože první tři
až 4 cykly mi přišlo, že ta doba doletu není tak vysoká, že mi přišlo, že dvojka lítala díl, ale že jako je to budí, že to v pohodě. Někde kolem 5., 6., možná 7. nabití jsem zjistil, že kapacita té baterky opravdu ještě narostla to výrazně a že teďka už ten dron opravdu vydrží ve vzduchu mnohem díl. Nejsem si jistý, jestli opravdu tu půl hodinu, jak výrobce tvrdí, řekl bych, že trošičku míň, ale to je úplně jedno. Takhle dlouho já ve vzduchu nikdy nepotřebuju být a pro mě je dobrý chyb 15 minut. Ale 2 15-minutové lety, myslím si, když jsou dobré vhodné podmínky, jako není moc velký vítr, nejsem ve vysoké nadmořské výšce, tak jsem schopný utancovat. Ve vyšších polohách, případně na těch horách, kde fouká, bych počítal třeba s 2 5-7 minutovými lety jako v reálu, ale tam se to nepočítá, tam je to jasné. Další věc, která mě baví na tomhle dronu, je jeho nabíjení. Je to neuvěřitelný. Jo. Ta baterka sama o sobě je opravdu nicotná, je malinká, je lehoučka a nabíjí se poměrně rychle, a to i z normální powerbanky. Goal Zero Sherpa 100 nabije tuhle baterku 3x až 4x. Jsem schopen nabíjet kdekoliv v přírodě, případně můžu sosnout manželčin e-bike, ten má taky USB port, čehokoliv, v autě to nabiju, není problém, prostě jo. To u předchozí generací jako šlo taky nabíjet, ale nebylo to tak efektivní. Pro mě to obrovský rozdíl. Jedna z prvních věcí, která mě na tomhle dronu okamžitě zaujala, je ta clona 1,7. To je extrémně nízká hloubka ostrosti, při který už musí být nějaký autofokus, že jo? Protože už nedochází k takové hyperfokální ostrosti, která by umožňovala fixfokus. No takže teď, když se na sebe koukám, tak vlastně to vypadá i filmově, ne? Jak mám prostě zaostřený ksicht, ne? Že by tenhle ksicht teda o to jako měl zájem, ale to všechno kolem mě rozostřené. A já vlastně i takhle zblízka jsem schopný si udělat takový krátký vlogový vstup pomocí dronu. Nepotřebuji k tomu teďka další kameru, to je taková zajímavost. Zvuk, předpokládám, asi chápete, že neberu přímo z dronu, ani nevím, jestli tam nějaký mikrofon, ani mě to nezajímá. Zvuk je tady ta krásná bujará moravská chocholka, to je deadcat a bezdrátový mikrofon Instamic, který se to ukládá do vlastní paměti. Já si nejsem plně jistý, jestli tady vzlítnu, protože to tady píše, že jsem ještě v autorizační zóně, což se mně zdá. Jo, podívejte na tohle, to je zoom, to je vtipný. Tenhle ten zoom totiž není jen tak nějaký zoom, ale je to digitální zoom, protože ten čip má údajně 48 megapixelů, který ne pokaždý to používá na focení. Defaultně to fotí ve 12 megapixlech, protože většina lidí nepotřebuje tady ty velký megapixly, jako třeba já je nutně potřebuju, a je to velký rozdíl. Ale ono to umožňuje aspoň dělat digitální zoom ve 4K, který není ztrátový, takže já mám pořád 4Kčko a tady se vidím, dokonce tady během toho se tady přeostřuje. Dneska mimochodem poměrně hodně fouká, je to takový ten typ větru, který už je dost nepříjemný pro zkušené dronaře, ale myslím si, že vám by to zvládnout mohl ten droníček. Tak jdeme popojet. Ještě jsem si uvědomil jednu věc, ta clona 1,7 je sice obrovská výhoda do podmínek, které jsou třeba horší světelně, to znamená šero, svítání nebo soumrak, ale má to tu nevýhodu, že ve světle, jako je tohleto, takový to denní, odpolední, je potřeba použít už nějaký ND filtr. Ty ještě momentálně nejsou na trhu úplně jako skladem, to znamená, že jdu na tvrdáka, jedu nějaký strašně rychlý jako expoziční časy, což jako není úplně optimální, ale budíš. Hodně se ve světě diskutuje možnost tohohle gimbalu, který se dokáže otočit vertikálně. Takhle, ono je to mnohem důležitější charakteristika, než by se mohlo zdát. Samozřejmě vertikální video můžeme vždycky oříznout na výšku, byť je to trošku práce, ale dá se to. Nicméně, čím je to zásadní? Je to, že už já můžu komponovat v té přírodě, rovnou si ten výškový záběr dělám a nemusím to pak řezat ze záběru, který jsem komponoval na šířku. Čímž to pádem může být ten výškový záběr mnohem kvalitnější. Další věc, o které se mluví u tohohle dronu, je Active Track. Označíte si kolo, člověka na kole teda, anebo automobil, a ten stroj je schopný docela intuitivně následovat. Já jsem to zkusil takhle, neuteču mu, je rychlej, ujedu mu na kole, když chci. Autem bych mu samozřejmě ujel, kdybych potřeboval. Nicméně, ten Active Track mně přijde výrazně spolehlivější, než jsem čekal. Já jsem se toho fakt jako nebál,
nechal jsem to v lese lítat mezi stromama a funguje to. Samozřejmě může se stát, že to do něčeho vlítne. Ty senzory a umělá inteligence nejsou samospasitelný, ale to je úplně jedno. V okamžiku, když si člověk zaplatí DJI Care, tak ten nový dron přistane za $70 doma a ten risk se může vyplatit. Absolutně nechápu, jak to dělají, protože mají dva senzory vepředu, dva senzory dole a vzadu třeba není jediný viditelný senzor ani na boku, ale on ten zadek vnímá. Jestli tam je někde skovaný nějaký senzor, o tom pochybuju. Nechápu, jo, ale ještě se mi nestalo, aby mě nasouval do překážky, byť tam není ta překážka byla. Po první životě jsem aktivoval tady ty automatické funkce, já jim nevěřím. Znám příliš mnoho příběhů, kdy ty drony skončily špatně, no ale dobu nezastavíš a tenhle dron je vyhlášený tím, že by to měla být první generace, která je opravdu spolehlivá. Teďka mám aktivovaný spotlight, to znamená drony na místě, nikam neběží, nikam nic nedělá a sleduje pánička, páníček ho psá, dron ho sleduje. Samozřejmě, když by tady měl druhého pilota, který by sledoval mě, tak odvede mnohem lepší práci, bude kreativní. Takhle droník mě drží víceméně jako na středu, ale je docela dobrý, hele, jako docela se snaží. Jako je celkem rychlej, hele, dívejte na to. Je to celkem zábavný, jak je to rychlý. Tohle mě přijde teda báječný. Já říkám, já vždycky se snažím někoho mít sebou, protože když jako já nemůžu být ten, co pilotuje dron a musím být na tom obrázku sám, tak mám vždycky radši, když tam mám zkušenýho pilota. Ale pro případy, kdy člověk nemá nikoho k sobě, tak tohle je geniální. A já si musím tu a tam jako ohlídnout nebo pojat se na obrázek, jestli tam ten dron opravdu je, protože on jak je tichej, tak jako úplně problém na to jako, když jako neslyším, tak si mám jako pocit nebo potřebu myslet, že ten dron jako už tam jede zůstal a on opravdu mě sleduje. Jaký tichoučky, já o něm opravdu nevím na tom kole. Jo, teďka slyším zpívat Drozda Kvíčalu, slyším tady samozřejmě Pěnkavy. Jo, tu a tam se zvou Sýkory. Teďka jde Pěnkava. Jo, já vůbec jako nevnímám, že tam je jako jedna včelička, sršáněček za mnou. To je uchvatný. Zastavím. On zastaví taky. Zastavil, ty jsi šikula. Tak já budu couvat. Schválně, jestli tvoje umělá inteligence zvládne i to, že se změní naše role. A já pojedu dopředu, jo. A ty budeš couvat. Tak jako zatím vypadá, že tomu dronu je to úplně jedno. No to je báječný. Jinak samozřejmě podle české legislativy bych neměl pilotovat dron z dopravního prostředku, jako je třeba bicykl, ale mám pořád jako ovladač v ruce, jsem v zóně, kde nikomu neoblížím a úplně jako mimo víceméně jako jakýkoliv možnosti nebezpečí, jsem tady na poli u řeky, tak to tady vyzkouším aspoň. Hele, a on si na mě takhle počká, jako. Pak mě bude sledovat zezadu, že jo? Jo, to je dobrý, jak on si takhle ještě počkal bokem. Jo, mu je to příjemnější, jestli takhle mě obejde. To je dobrý, jo, vůbec na to nešahám. Teď tam teda letí dost blízko těch světví, jako. Ale evidentně o nich asi ví. Jako zatím je ve vzduchu, tak dobrý. Tak jo, právě jste viděli tu neuvěřitelnou dekádu, ten rozdíl mezi mým prvním, druhým, třetím, pátým dronem, až tady po tady ten zhruba 15. model, který se za tu dobu objevil. Dá se říct, že vlastně ta revoluce šla hodně rychle v těch prvních letech, kdy nám přibýval nový model co 3-4 měsíce, pak se to trošičku ustálilo a vlastně nové modely už vynikají tím, že jsou třeba menší, těžší, rychlejší, vydrží ve vzduchu, ale už se neliší se tak od svých předchůdců jako dřív. Za mě osobně se nechci říct, že uzavíráte, ne, ten vývoj půjde mnohem dopředu, to je jasné, ale teď jsme dosáhli něčeho, co považuji za to, co chce víceméně každý dronový nadšenec, i začátečníky pokročilej, mít s sebou kapse, protože má s sebou dron, který je spolehlivý, je to 4K s poměrně slušným dynamickým rozsahem
který odolá ve většině podmínek myslitelných a není to příšerně drahý. Tím příšerně drahý myslím třeba 4měsíční platy nebo něco takového. Není. Je to prostě levnější dron, který dokáže všechny ty věci, které od těch dronů chceme. Samozřejmě. Nejedná se o dron, který by měl naplnit požadavky profesionálního filmaře, který se specializuje na leteckou fotografii. Ten si vezme Mavica 3 nebo Inspira 2 nebo něco takového. Ale jedná se o dron pro široký masy, od těch úplných začátečníků, a to opravdu úplných začátečníků, až po velmi pokročilý uživatele. Já si myslím, že jakýkoliv další slova jsou úplně zbytečný. Hlavní je drona nějakýho mít a lítat. Takže šťastný lítání přeju.